Já ti ho tam našroubuju, já ti ho tam našroubuju, zaklopu, pěknej řád ti nakopu. Tak, Eržika by si taky zasloužila řád. Tak. Hotovo, madám. To je dost hotová, tak. Všichni na místa, připravíme, playback, jedem. Ten je co? No jo. Všimli jste si, jak se rozmohla obliba v řádech a medailích a vyznamenání? Tak jsem se rozhodla, že si taky jednou udělím. Já mám medaili. Už máte svoji medaili? Nazdar!